Ahoj, já jsem tam držel a podařilo se mi postavit docela hezký lifestyle business, což znamená podnikání založený na tom, co mě baví a co mi přináší můj vysněný způsob života. Posledních 8 let se živím pouze podcastama a věcma kolem podcastů a v tomhle videu vám ukážu 10 způsobů, jakým způsobem vydělávám peníze, protože si myslím, že to může být inspirativní pro spoustu z vás, kteří jste tvůrci, kteří si chcete vydělávat sami peníze a postavit si ten život podle svých představ. A já sám bych chtěl, abych takovýhle video viděl třeba začátcích mý cesty, abych trošičku lépe viděl, jaký jsou vlastně dneska možnosti. Takže pojďme na to. Mně přijde vtipný, že spoustu lidí se diví tím, že se živím jenom podcastama. Divili se tomu lidi už 8 let zpátky, co jsem chápal. Diví se tomu i dneska. I přesto, že podcasty dneska můžou být skvělý způsob, si myslím, jak vydělávat a vidíte to na těch nejúspěšnějších podcastech, ať už Keci a politika, Čestmír a spoustu dalších. To jsou podcasty, které vydělávají každý měsíc stovky tisíc. Já takhle úspěšný nebo mainstreamový podcast nemám a zároveň jsem člověk, který ho baví dělat různý projekty najednou. Nejsem úplně dobrý v tom zabořit se do jedné věci a tu neustále posouvat. Já mám 4 takový hlavní projekty, mezi který poměrně rovnoměrně dělím svůj čas a na konci videa si řekneme, v čem je tohle možná zajímavá možnost a jaký jsou ty výhody a nevýhody dělat více projektů zároveň versus soustředit se na tu jednu věc. Takže teď už pojďme na to. Vezmu to přibližně od těch nejmenších income streamů, teda od toho, co mi vydělává nejméně peněz a přeskočil jsem věci jako nějaký drobný, který vydělávají videa na streamu a tak dále, ale jdeme na to. První způsob vydělávání přispěvatele mojího podcastu Proti proudu. Já jsem dlouhodobě koketoval i s tím, jestli Proti proudu zavírat za paywall, což je dneska takovej ten běžný způsob, jak vydělává na podcastech. Mně se to dělat nechce, mám takový to tvůrcovství. Myslím si, že dělám obsah, který lidem reálně pomáhá, mění jim život nebo nějakým způsobem jim pomáhá si ten život postavit podle sebe. A proto chci, aby si to mohli poslechnout všichni. Nechce si mi říkat těm lidem v polovině podcastu, zbytek je jenom pro ty, co mi dávají stovku měsíčně, proto v Proti proudu paywall nedělám, jde to trošku proti nějaký srsti. Nicméně zkoušel jsem různý způsoby, co dávat přispěvatelům podcastů, ať už ty podcasty dřív, bez reklam a tak dále. A historicky je stále pár lidí, který mi posílá pár 10 korun, 100 korun měsíčně za to, že Proti proudu dělám, takže Patreon a Hero Hero Proti proudu, i přesto, že na to trošku kašlu, je první způsob, jak vydělávám. Tím druhým, potažmo třetím způsobem vydělávání je web českepodcasty.cz, což je takový web, který já jsem historicky založil, když mi lidi říkali, hele, kde najdu další český podcasty, kromě toho tvýho. Já jsem udělal takový katalog, z kterého se snažím dělat něco jako ČSFD pro podcasty, prostě místo, kam když si chcete poslechnout něco nového, tak můžete přijít a nejen, že tam všechny ty podcasty jsou, ale stojí to na nějakých uživatelských hodnot, protože si myslím, že dneska poslechnout si nový podcast je docela velká investice a vlastně chcete vědět, stejně jako občas jdete na ČSFD zkontrolovat, jestli ten film to stojí, tak něco podobného i u podcastu. Tím prvním způsobem, jakým český podcasty vydělává, je vlastně prodávání dat. Díky tomu, že mám katalog všech těch českých podcastů a různý zajímavý data, jaký lidi poslouchají, jaký podcasty a tak dále, tak ty data prodávám pár firmám. Jsou to v podstatě, oni si nad tím dělají nějaký média monitoringy, můžou si ty firmy třeba vybrat, do jakého podcastu chtějí investovat do reklamy a tak dále. Takže tohle je způsob číslo 2 a způsob číslo 3 je v podstatě prodej reklamy na českých podcastech. Těch reklam je tam několik různých způsobů, ať už prostě hloupá bannerová reklama v vozovkách, tak i vlastně reklama na různý podcasty, protože pokud jste podcast a chcete se rozšířit mezi nový lidi, tak je možná jednodušší, než platit reklamu na Facebooku nebo na Instagramu, ji zaplatit na serveru, kam lidi chodí vyhledávat, co by si poslechli. Takže to je příjem číslo 2 a 3. Čtvrtý způsob, jakým vydělávám peníze, je prodej knížky Proti proudu. Možná víte, že já jsem před rokem a půl z toho podcastu udělal knížku, vlastně vybral jsem ty nejlepší rozhovory, hodně jsem je vydestiloval, zeditoval, aby z toho vypadaly opravdu nejlepší lekce a s vydavatelstvím Kniha Zlín jsem tuhle knížku vydal. Kniha Zlín mi každý půl rok napíše, kolik těch knížek se v knihkupectví vydalo a pošle mi za to nějaký peníze. Patří to pod Albatros Media, což je takový velký český vydavatelství. Asi vám nemusím říkat, že to není úplně lukrativní věc, protože zatímco když si tu knížku prodáváte sami, tak tam máte nějaký slušný marže, tak u toho prodávání vlastně v knihkupectvích a s tím tradičním vydavatelem máte
řekl bych něco kolem třeba 10 až 15%, jinže ne z té prodejní ceny, ale z ceny, respektive z výnosu, který udělalo to nakladatelství. A 40%, pravděpodobně něco kolem 40% z té finální ceny knížky je vlastně knihkupectví. Jo? Takže moje knížka, doporučená cena je 550 korun, z toho 40% má knihkupectví, 60% má vydavatel a z těch 60% on mi nějaký procenta dává. Jo? Takže z toho vám vyplyne, že vydávání knížky tímhle způsobem, opravdu pokud nejste v nějakých 10 000 prodaných kusech, až 100 000 a samozřejmě víc, tak to není úplně hitparáda, nicméně je to něco, co prostě jednou za půl roku přijde a řekne, hele Dané, prodal se tolik knížek, tady si pošli fakturu na takovouhle částku. Tím se dostávám ke způsobu číslo 5, tím lepším způsobem, jak prodává knížky, případně já prodávám i merch, tričko nebo kšeltovky proti proudu, je mít vlastní e-shop, vlastní distribuční kanál. Takže já mám protiproudu.store, je nějaký e-shop a občas z podcastu Proti proudu řeknu, hele, mimochodem, pokud jste fanoušci, mám tady super triko, který jsem psal, navrhl, který nějak stělesňuje Proti proudu, případně mám tady knížku. A to zajímavé na tom je, že ve chvíli, kdy tu knížku prodám já, tak těch 40% toho knihkupce, o kterých jsem mluvil, tak jde samozřejmě mě. Takže už to není 10% z 60% vydavatelství, ale je to něco kolem půlky toho, co vlastně já z té knížky dostanu. Zároveň u toho trika, to je, myslím si, že něco podobného, je tam nějakých jako 40% marže, nevím přesně, ale je to nějaký další způsob, i přesto, že já rozhodně neprodávám tolik knížek ani triček jako youtubeři a slavní influenceri, tak je to zase další malej income stream a zdroj příjmu. A zase způsob, jak vlastně dělat něco, co vás baví, něco, co můžete nabídnout těm fanouškům, který to baví taky. Způsob číslo 6, velmi běžný, vlastně něco, u čeho já jsem začínal, jsou konzultace. Jo, tím, že dělám podcasty 8-9 let, tak častokrát ze mnou chodí lidi a říkají mi, ať už lidi nebo firmy, chceme dělat podcasty, pomož nám s tím, pomož nám to vymyslet, dej nám to nějakou zpětnou vazbu, prostě prodej nám ty tvoje zkušenosti a já je mile těch 8 let zkušeností vlastně za nějakou hodinovou sazbu prodám. Takže konzultace, už jeden na jednoho, firemní konzultace, různý školení a tak dále, jsou šestým zdrojem příjmu. Tím sedmým zdrojem příjmu, teda čtvrtým nejvyšším, je vlastně peníze, které vám dají YouTube. Jo? Zatímco ty podcastové platformy, Spotify, Apple Podcasty vám nedává nic a já jsem YouTube dlouho ignoroval, protože jsem nechápal upřímně, proč by lidi koukali na video verzi podcastu, tak v posledních letech jsem se do toho opřel. Samozřejmě YouTube vám platí za to, že do vašich podcastů nebo videí vkládá nějakou reklamu a část těch peněz vám jako tvůrcu vydá. Takže tady to je extrémně závislý na tom, kolik zhlédnutí na vašich videích máte. Já vnímám, že čím vlastně déle se tomu věnuju, tak je to takový efekt vlastně sněhový koule, kde ze začátku to je hrozně malinký a hrozně málo se to zvětšuje, ale čím déle vydržíte tu sněhovou kouli tlačit, a je to obecně ať už na YouTube nebo i v tom budování podcastu, tak tím vlastně snáze a lépe se to nabaluje a zvětšuje a zvětšuje. Jo? Takže zatímco dříve to byly nějaký částky prostě v jednotkách tisíc, tak dneska na tom YouTube to někdy bývá 15, někdy 20, když je dobrý video, tak třeba 30-40 000. Jo, což je vlastně pro mě zajímavý bonus, který dřív vůbec nebyl a tenhle income stream se na rozdíl od těch ostatních poměrně zajímavě zvětšuje. Osmý způsob, jakým vydělávám peníze, je vlastně členství mýho podcastu Businesscast. Já jsem si před rokem opět založil biznesový podcast, i přesto, že jsem ten minulej prodal. Tak mi to vlastně chybělo povídat se s lidma vlastně o tady těch tématech, jak se vydělávají peníze, jak to zlepšovat, jak spojit to, co máte rádi s něčím, s hodnotou, s tím, co vám lidi zaplatí a budovat nějaký online biznesy, jak budovat různý způsoby vydělávání a tak dále. Businesscast vlastně funguje na tom poměrně jednoduchým modelu. Půlka podcastu je zdarma, druhá půlka podcastu je za 250 korun, případně 750 korun, pokud k tomu chcete nějaký pravidelný mastermindy. Ale jeden z těch hlavních důvodů je, ne, že bych chtěl vydělávat 250 korun na člověku, ale vlastně je to skvělý způsob, jak budovat nějakou komunitu zatím. Jo, protože zatímco s těma lidma, kteří jenom koukají nebo poslouchají ten podcast, se velmi špatně komunikuje, tak ve chvíli, kdy vám ty lidi dají nějakou platební kartu a připojí se ať už na Hero Hero, Frienders nebo Patreonu, tak máte ten přímý způsob, jak s nima komunikovat a já teďkon dělám nějaký interní konference, nějaký setkávání, ale vlastně vymýšlím neustále, co pro tu komunitu podnikatelů, kteří jsou možná v podobné pozici jako já, ať už to jsou nějaký tvůrci, freelanceri nebo majitelé malých firm, ale stále je to hodně o tom najít ten product
market fit. Vlastně hodně je to furt o tom, jak tu kárku roztlačit a postavit si to podnikání podle sebe. Tak furt přemýšlím, co s tím dál dělat. Každopádně dneska v tuhle chvíli bizneska asi předplácí nějakých 100 lidí, takže ta matematika je poměrně jednoduchá. No a teď už předposlední způsob, ten asi druhý největší, a to jsou reklamy v protiproudu. Zatímco, jak jsem vám říkal, bizneska funguje za paywallem, protiproudu funguje na tom, že jsou firmy, pro který je hodnotný vlastně to publikum, a já se rád s některýma z těch dobrých firm spojím a řeknu prostě v tom podcastu, hele, partnerem tohoto dílu je tohle, je to zajímavý proto a proto, a tady je nějaký důvod, proč byste to měli vyzkoušet a proč mi to dává smysl se s nima spojovat. Vlastně taková jednoduchá reklama, já se ji snažím dělat trošku jinak, ale vlastně reklama v protiproudu je historicky asi můj druhý největší zdroj příjmu. No a bod číslo 10, tvorba podcastů vlastně na klíč. Jo, je to o tom, že já jsem nějaký konzultant nebo mini agentura, za kterou chodí ta firma, a buď to je ve formě nějaký konzultace, poraďte mi, jak ten podcast máme dělat, a někdy to bývá, hele Dané, tak ty vlastně ty podcasty umíš dělat, pomož nám to vytvořit, ať už třeba jenom z té produční stránky, anebo od A do Z, včetně toho, že jsi tam ten moderátor, dramaturg, editor a všechno možný. Takhle mám několik klientů, kterým vlastně pomáhám s podcastama. Často ty podcasty nejsou úplně mainstreamový, ale jsou nějaký hodně třeba úzce zaměřený. Jeden z nich je třeba Digitální banka budoucnosti, kde s komerční bankou vlastně dělám podcast, který je hodně určený k náboru a pak zároveň k interní komunikaci. V těchto dvou věcech to funguje velmi dobře. Není potřeba, aby to poslouchali 10 000 lidí, ale je potřeba, aby to poslouchali ty správní lidi, kteří přemýšlejí o práci v komerční bance, a nebo naopak lidi, kteří už tam pracují a chtějí se dozvědět, co se firmě děje. Takže tady ta vlastně v uvozovkách agenturní práce je 10. způsob, jakým vydělávám peníze. Jak jste si asi všimli, ty způsoby vydělávání jsou opravdu rozličný. Něco je vlastně mediální biznis a prodej reklamy, něco je budování nějaký komunity, něco je taková jako mini obsahová agentura, jo, a vlastně něco je v podstatě jako být autor nebo být nějaký influencer a tak dále. Jo. Já vlastně mám pocit, že všechny ty způsoby vydělávání mají mezi sebou nějaký synergie. Častokrát mý nejlepší klienti přicházejí z lidí, kteří mají rádi mý podcasty. Jo. Takže vzájemně se to jako různě přelejvá. Zase lidi, kteří mají rádi mý podcasty, tak se třeba často pak jako koupí knížku. A je to něco, co mě baví. Já jsem člověk, který rád pracuje na různých věcech, trošku jako přeskakuje, a i přesto, že je spoustu argumentů, proč je tohle možná hloupost, a kdybych třeba odřízl 8 tady z těch 10 příjmů a soustředil se na ty 2, tak by ty 2 mohly být vlastně, nebo klidně ten 1, mohly být větší než všech těch 10 dohromady. A fakt to vidíte na těch jako velkých podcastech. Na druhou stranu já si myslím, že to není vždycky nutný, že tady ten způsob práce je minimálně pro mě zábavnější, protože prostě jako střídáte ty různé projekty, na ničem se neutavíte, když už vás něco nebaví, tak skočíte na něco jiného. Zároveň netlačíte podle mě tolik na pilu, protože pokud jste závislí na jediném zdroji příjmů, tak to prostě musíte trošku hrotit a tu kárku jako neustále tlačit do toho kopce. Já mám pocit, že tímhle způsobem, že spoustu věcí prostě chce čas, jo, a vybudovat úspěšný podcast chce čas. A i přesto, že bych mohl jako se věnovat protiproudu na full time, a možná bych si říkal, hele, možná by to mohl být tady ten populární podcast, který by vydělával stovky tisíc, tak já vlastně to mnohem radši beru jako uvolněnějš, extra na to netlačím, dělám samozřejmě stále tu práci a přemýšlím, jak to dělat lépe, ale zároveň tomu trošku nechávám ten prostor a vím, že některé věci hold trvají 3 měsíce, a i když je tlačíte, tak to dáte za 2,5 měsíce. Jo? Takže já to trošku nechávám plynout samo, nebo samospádem, a mezi tím se třeba věnuju jiným věcem, rozjíždím nové věci, zasazuju ty další semínka, nebo někdo by řekl, házím hrách na zeď a čekám, co se chytne. A myslím si, že tohle je relevantní strategie. V něčem si myslím, že to je i bezpečnější strategie, protože každý tady z těch způsobů vydělávání vám samozřejmě může jako umřít kdykoliv. Jo? Váš podcast může přestat lidi bavit a tak dále. Takže myslím si, že to, že jste rozkročený, máte těch nohou poměrně hodně, tak vám pomáhá být trošku víc v klidu, protože neustále nějaký ty nohy rostou, nějaký padá, si s tím jako hrajete, ale pokud jedna upadne,
tak vás to moc nebolí. Takže tohle je můj způsob k vydělávání peněz. Doufám, že to některé z vás inspirovalo. Doufám, že některý z vás se třeba teď posunete a napadne vás, co dalšího přidat k tomu, co děláte. Já doufám, že díky tomu budete vydělávat víc peněz tím, co vás baví, že si postavíte tu vaši práci tak, aby podporovala ten váš vysněný život, protože tohle téma lifestyle biznesu a nějakého digitálního podnikání a v podstatě toho, že podnikání by mělo být, mělo by to sloužit vlastně vašemu životu. Já myslím, že spoustu lidí dělá za mě tu chybu, že obětuje svůj život podnikání, přitom podnikání by mělo být to, co vám umožňuje právě ten dobrý život. Takže tohle je můj názor, dejte mi vědět do komentáře, jestli s tímhle souzníte, dejte mi vědět klidně, jaký jsou ty vaše income streamy, nebo jestli byste chtěli jít ještě víc do detailů a fakt rozebrat, každá z těchto věcí se dá rozebrat do jednotlivých čísel, já se nebráním tomu vám ukázat ty čísla poměrně dopodrobna, kde jsou zisky a samozřejmě důležitá věc, všechny tady z těch věcí mají svý náklady, jo, když jsme se bavili hodně o tom, co to vydělává, ale samozřejmě každá z těchto věcí má i svý náklady, které jsou taky dost různý. Takže můžeme klidně někdy probrat i ty náklady. Každopádně díky moc za sledování. Dejte subscribe, follow, srdíčka a všechno, co můžete. A uvidíme se zase příště. Ahoj.